Kdo tě má rád, to je pěkné, to je pěkné. Maruško, zkoušela jsi někdy mládí hrát hazardní hry? Jaký na to máš názor? Prosím tě, hazardní hry nejsou šálek mého čaje, asi se moc k tomu tak nějak vyjadřovat nechci, prostě mě to neláká, nikdy mě to nelákalo a tak dále, pana krále. No, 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 no. He tried it.